Dnes je 13. listopadu a nacházíme se v domě s pečovatelskou službou na Praze 11. A právě jdeme za paní Kličkovou. Tak. Jmenuji se Miluška Kličková, narodila jsem se 31.3.1938 v Praze. Můj otec byl správcem v židovském starobinci na Vinohradech a když přišli Němci, tak můj tatínek byl v mobilizaci a já s maminkou jsem byla v tom starobinci a jak brali ty všechny židovské babičky a dědečky do koncentráku do Terezína, tak nás vzali sebou. A začali jsme bydlet v Chuchli, což nám zařídila sportovní organizace Sokol, že jsme bydleli v novostavbě a tam prakticky jsme přežili celou válku. Nebylo to jednoduché, protože tam byly vápencové doly mezi Chuchlí a Slivencem a o tom měli Němci velký zájem. Takže jsem, jako bylo to tam napínavý tím, že byly strašné kontroly, ale i v bytech. No, přežili jsme to do revoluce. Revoluci nebejt Vlasovců, tak nás tam ale Němci v té Chuchli všechny postříleli. Moje paní byla Němka a prozradila Němcům, kde jsme se schovali, celá vesnice, jsme byli v těch dolech, v těch šachtách a tam odsaď nás ty Němci vyhnali a od těch vápencových dolů nás všechny hnali před tankem dolů do Chuchle. Tam bylo náměstí, tam nás všechny seřadili, vybrali z toho 5 vysokoškoláků a ty si museli vykopat tam u velkého činžovního domu u zdi hrob a tam je postříleli. A začátek školního roku, to září, se mi narodila teda sestra 5. září a my jsme jako rodina prakticky už potom propadli jenom to té radosti, že máme miminko. A já jsem vlastně měla na starosti po té válce to miminko v tom kočárku, protože rodiče pořád chodili někam něco budovat. Modli se a pracuj, tiše snášej boli a naději netrať, ať přijde cokoliv.